Takže začal bych tím, že se omlouváme za malé zdržení, protože nám selhala technika, ale snad už všechno bude dobrý. Takže já už se dám do vyhlášení zlatého hřeba dnešního večera a tím je udílení ohnivce Itálie pro rok 2015. Vážení přátelé městecké filmové a divadelní tvorby, dovolte mi, abych vás jménem Ohnivcovy divadelní společnosti dnes ještě jednou přivítal na našem městecko-balkánském vinobraní a dovolím si přistoupit k hlavní části dnešního večera a tím je vyhlášení nejlepších městeckých ochotníků Ohnivcova Itálie pro rok 2015. Prosím potlesk, děkuju. Konec potlesku. Stejně jako v minulém ročníku, naše umělecká komise vybrala adepty a posléze vítěze v těchto pěti kategoriích. Vedlejší role, hlavní ženská role, hlavní mužská role, umělecký počin roku a anticenu zasmušilý umělec. No a na závěr dnešního gala večera přistoupíme k vyhlášení té nejprestižnější ceny. A tou je udělení titulu Zasloužilý městecký umělec. Prosím, potlesk. Děkuji. Takže, co se týče naší městecké činnosti, tak uplynulý rok byl rokem velice plodným. Nyní se pokusím o stručný výčet akcí, které jsme pro vás od minulé Itálie připravili a z kterých jsme vybírali dnes oceněné umělce. Tak ještě v prosinci to byla mikulášská pekelná show, ke které jsme natočili i naši filmovou prvotinu. Prosím o krátké video. Takže to byl náš Mikuláš. Jestli můžu ještě takový dodatek, tak jsme se domluvili, že se 5. prosince uděláme dalšího Mikuláše, takže tímto vás všechny zvu na našeho Mikuláše tady na návsi. Takže to byl Mikuláš a v březnu jsme společně s naším psím útulkem a štábem České televize zavítali na Mukovský masopust. Prosím o krátké video. Já vás zdravím, u dalšího dílu poradu chcete mě, kde nabízím opuštěný pejsky a kočičky. Dnešnímu dílu jsme si vybrali masopustní rejt v obci Velká Bukla, kde je určitě spoustu nejklidiček, který si nějakýho toho mazlíčka odvedou. Abych to uvedl na pravou míru, tak dneska vám budeme předvádět pejsky a kočičky z městeckýho útulku, který spravou městecký ochotníci. A to jsou moderní lidi. Tak abych to nezdržoval a dáme se do nabídky. Někde daleko za dubou krásnou vínou malovanou. Někde musí být ráj, lidí zvířata snů. Jedí malý vylhal, nešaj namaloval, prošel jeho hranou. Někde musí být ráj. To byl Bukovský masopust.
No a teď už asi nebude tolik potlesku, protože v červnu jsme si vzali na starosti přípravu a doprovodný program oslav postupu místních fotbalistů do krajské B třídy. Bohužel zatím se našim fotbalistům moc nedaří, ale bude líp, určitě slibujeme. Takže bych poprosil krátké video z Dokupné. To byla městská Dokupná. A naší poslední a největší akcí v tomto roce byly pouťové divadelní slavnosti. Poprosil bych o krátké video, co jsme si připomenuli. Spolupráce Maďarské republiky. Eserek, Eserek a Minder. Městečka. Takže kečkeme. Mert mi vagyunk, testvére monarchiájével, sikult úrohánom vagyok, és nagyon hapsolunk. Vegtirejc, amukárt, zopárt, szinte minden vitát. Ezzel csukás szem, így csaklom fordítás. Azt hiszem, egy csinházi fesztiválok vitát. Jelikož jsme bratry z bývalé mocnářství, naše kultura, tradice i jazyk jsou si velmi podobné. Proto není třeba překladu. Tímto považuji divadelní slavnosti za zahájené. Ej, Mender, mít egyár! Jeden za všechny, všichni za jednoho! Aj másku, másku, mám na tě sásku, teče z tebe pivo jako na provázku. To byly červencové, ohnivcové, poutové divadelní slavnosti. Já myslím, že dneska ještě se k tomu párkrát vrátíme, ale... Takže, jak je z výčtu patrné, tak akcí jsme pro vás za úplný rok připravili hodně. Některé se povedly více, některé se povedly méně, ale můžeme vás ujistit, že s chyb se snažíme poučit a i nadále se budeme snažit o to, aby na vaše vystoupení měla vzestupnou uměleckou úroveň. Prosím, potles. Děkuji. Nebudu to prodlužovat a přistoupíme k samotnému aktu. Jako první vyhlásíme nejlepšího umělce v kategorii vedlejší role. Dámy a pánové, umělecká komise Ohnivcovy divadelní společnosti na tuto cenu nominovala následovné umělce. Pana Jiřího Pateru mladšího za stvárnění recitujícího umělce v básnické sbírce Kytice na letošních pouťových divadelních slavnostech. Dále pana Miroslava Keberleho a pana Jiřího Chmelíka za stvárnění členů ochranky při městecké Dokopné a při příjezdu prezidenta republiky na ohnivcových divadelních slavnostech. A do třetice pana Jiřího Pateru prostředního za stvárnění pana Tomáše Novotného staršího a pana Tomáše Novotného staršího za stvárnění pana Jiřího Patery prostředního ve scénce Chcete mě na Bukovské masopustu.
Takže to máme naše nominované umělce. A před vyhlášením nejlepší umělce vedlejší roli za rok 2015 si dovolím ještě jednou zaspomínat na naše červencové divadelní slavnosti, na které se nám povedlo pozvat prezidenta republiky pana Miloše Zemana s celou jeho povedenou družinou. A můžu říct, že jeho návštěva měla nemalý ohlas a proto jsme se i na letošní vyhlášení ohnivce Itálie pokusili zase ulevit nějakou tu celebritu. No a jak asi tušíte, tak zase jsme byli úspěšní. Takže teď chvilinka nervozity. Takže dámy a pánové, dovolte mi, abych přivítal prvního významného hosta, který nám vyhlásí vítěze v kategorii vedlejší role. A tím je syn světoznámého českého režiséra pana Miloše Formana a neméně známé české herečky paní Věry Křesadlové, herce, kterého nejvíce proslavila trilogie komedii o své rázné rodině Homolků, kde si zahrál společně se svým vojčetem Matějem a v dospělosti se blízkl ve snímcích jako byl Akumulátor 1, můj velice oblíbený snímek Horem pádem a U mě dobrý. Dámy a pánové, přivítejte pana Petra Formana! Dobrý večer, dámy a pánové. Mám tu čest oznámit vítěze v kategorii vedlejší role. Jedno z nejlepších. 2015. Takže, pane Forman, kdo je vítězem letošní kategorie pro vedlejší kategorii? Vítězem letošní kategorie je pan Jiří Patera mladší. Potlesk. Gratuluji, potlesk pro něj. Já zatím, co Jirka bude přijímat gratulace, tak bych jenom trošku Jirkovi, jestli dovolil něco říct. Jirka je naše ochotnická budoucnost, pochází ze zasloužilé městecké ochotnické rodiny, jeho otec je zasloužilý městecký ochotník a zakládající člen našeho souboru, jeho sestra je členka našeho hudebního spolku a to je asi tak všechno. Jiří, přejeme ti do další činnosti v našem souboru. Mnoho zdaru. Potlesk, to byl vítěz kategorie vedlejší role, pan Jiří Patera mladší. A my se dostaneme k udílení další kategorie, a to je hlavní ženská role. Na tuto cenu byly nominovány následovné umělkyně. Pan Jiří Chmelík za roli půvabné nevěsty v baladě Svatební košile na pouťových divadelních slavnostech. Dále umělecká komise Ohnivcově divadelní společnosti nominuje pana Jiřího Chmelíka za roli Polednice v baladě Polednice na pouťových divadelních slavnostech. No a do třetice. Poslední nominovanou umělkyní je pan Jiří Chmelík za stvárnění Marie Reskové v hudební scénce Šel nádražák na mlíčí v pouťových divadelních slavnostech. No a jak jste poznali, tak jsem dobrý! Vítěze této kategorie vyhlásí vítěz minulou ročníku, pan Jiří Chmelík. Já tě zdravím. Takže Jiří, můžeš nám přečíst, kolika napětí, kdo vyhrál hlavní cenu v kategorii ženská role? Já se tomu utra vyhlásím opravdu cílevědomě, tak
Hlavní roli, kterou která je úžasná a skvělá, jsou tyto dvě dámy. Slečna Linda Macáková, hlavní kategorii ženská role. A její sestra Denisa Macáková. To tady nemáš, ale jenom. Mám tady počítače. Za role sexy kočíček na bukovském masopustu. Máme nový diplom, ale... Takže zatím bude probíhat děkovačka a já bych jenom zhruba tak řekl něco o slečnách Macákovic. Jako Jiří Patera taky pocházejí ze zasloužilé městecké ochotnické rodiny. Jejich matka Petra je členkou našeho hudebního souboru a otec František je taky zakládající člen našeho souboru a mohli jste ho vidět ve scénkách Šelná držák na Mlíčí, kde hrál společně s Tomášem Pokorným člena Aizyponskýho dua a za tuto roli dostali minulý rok Natálii cenu za vedlejší roli. Takže Linda Denisa Macákovic, prosím potlesk, vítězky kategorie ženská role. A dostáváme se na těžkou váhu a to je hlavní mužská role. Letos jsme to měli hodně těžký, ale nakonec jsme vybrali. Takže na tuto cenu byli nominováni následující umělci. Pan Miroslav Kasík za stvárnění role starosty Kečkemetu při pouťových divadelních slavnostech, kde obecenstvo doslova ohromil svojí skvostnou maďarštinou. Takže prosím, tohle fotografie pana Miroslava Kasíka za stvárnění role starosty Kečkemetu při pouťových divadelních slavnostech. Tak. Druhý nominovaný je pan Miroslav Keberle za roli mrtvého vojáka v baladě Svatební košile při pouťových divadelních slavnostech. K tomuhle umělci musím říct, že je to vítěz minulého ročníku, hlavní mužská role, takže uvidíme, jestli obhájí. No a do třetice je to pan Miroslav Švárc za velice věrné napodobení našeho moudrého a všeobecně oblíbeného pana prezidenta při pouťových divadelních slavnostech. No a teďko bych přivítal hosta, asi dnes tady nejvzácnějšího. Takže vítěze této doslova umělecky nadupané kategorie přijde vyhlásit výkonná ředitelka Ohnivcovy divadelní společnosti pro střední Evropu, paní Iva Kasíková. Takže Ivo, kdo získává? Kdo získává cenu pro hlavní mužskou roli v letošním ročníku Ohnivcálie pro 2015? Takže hlavní cenu mužské role získal pan Jaromír Kasík v kategorii hlavní mužská role. Ráda bych ho přivítal. Pan Kasík, prosím na scénu. A můžu vám... Můžu vám říct, že je hodně schopný, doma hraje několik rolí. Takže abych řekl pár slov tady o Mírovi. Míra je nováček v našem hereckém souboru, ale po roli starosty Kečkemétu jsem věděl, že prostě Míra, jak říkáme my fotbalisti,
je hráč ze staré školy, který má přímej tak na bránu. A Míru určitě ještě v našich scénkách využijeme, protože jeho herecký talent je skvostnej. Takže dáma a pánové, to byl vítěz letošní kategorie hlavní mužská role, pan Kasík. Prosím, potlesk. Takže po panu Kasíkovi se vrhneme na další vyhlášení a to je naše neherecká kategorie umělecký počin roku. Do této kategorie, kdy vyhlašujeme nehereckého člena našeho souboru, který má na starosti přípravu rekvizit a našich scének, byly namržené tito majitelé zlatých městeckých ručiček. Velmistři oboru truhlářského, pan Luboš Jirásek a pan Jiří Patera prostřední za výrobu rekvizit na veškeré naše. Pan Luboš Jirásek a ještě bych poprosil prezidenta Kubovického městečka pana Jiřího Pateru. Takže druhým nominovaným je paní Vladimíra Bohalová, které v našem souboru říkáme Lála, a je hlavní maskérkou a kostymérkou našeho souboru. No a do třetice je to paní Jolana Záblocká za ušití dokonalých psí kostýmů na letošní masopost na Velké Buchové. No a cenu vítězi této kategorie nemůže přidat nikdo jiný než Bernardíšťátko Mirásek! Mirásko, kde pak se je pejsku můj? Dobrý večer. Míro, kdo se stává vítězkou v kategorii umělecký počin? Umělecký počin se stává vítězkou Jolana Záblocká. Takže co bych řekl, Vojvoče? Julče je hrozně šikovná, jak jste poznali na jejich kostýmech. S chůzí už je to horší. My jim moc děkujeme za její ochotu, protože ušití těch kostýmů, který naší scénce dodali opravdu šmunk, zabral hodně času a prostě je to jenom kvůli tomu, že Julče je nejenom šikovná, ale strašně ochotná a my hrozně děkujeme. Prosím, potlesk. No a teď bych poprosil připravit rekvizity na naší scénku. Já bych jenom využil malé prodlení, než naši umělci připraví onu scénku, takže bych poděkoval všem, kteří se podílejí na výrobě našich scének. A jako prvnímu bych chtěl poděkat našim hercům a členům našeho ochotnického souboru za ochotu obětovat svůj volný čas pro pobavení druhých. Takže děkujeme našim ochotníkům a členům našeho hudebního tělesa. Prosím, potlesk. Jsou pomalu připravuje, takže já bych ještě dál poděkoval. Dále moc děkuji lidem, bez jejich naše scénky nemohly vzniknout a kteří k mým prosbám přistupují vždy s velkou ochotou. Zde si dovolím vyzvihnout hlavně bratry Luboše a Jardu Jiráskovi, prosím, potlesk. Dále odborníka na naše speciální efekty Ivo Jiráska, hlavní maskérku a kostymérku souboru paní Vladimíru Lálu Bohalovou, dnes oceněnou Julču Záblockou, všechny prodejce v našich stáncích. Děkuji mistrům zvuku Mírovi Vránovi, Pavlovi Bedřichovi Kotaskovi a Luboši Matějovičovi.
novinářům regionálních deníků za jejich pochvalné články z našich akcí. A protože každá sranda něco stojí, tak za finanční a materiální podporu děkujeme místnímu obecnímu úřadu, Tomáši Novotnému, Ivě Kasíkové a Honzovi Lodrovi. Děkujeme. No a hlavně děkuji všem divákům, kteří naše snažení dokážete ocenit a svojí přítomností a potleskem a účastí na našich akcích. Děkujeme. Takže to bylo poděkování. Jestli jsem zase na někoho zapomněl, tak jsem ho omlouval. Měl jsem já pejska, velkýho jak tele, když se mnou šel po ulici, každý se ho bál. On mi každý ráno vyblesl do postele, přitulil se ke mně a hřál mi nohy hřál. Jenomže můj starý ožralý, ožralý vyřízená palice zase neměl brachy a byl plunkovej, propil pejska v butice a dělal řízky z mýho pejska. Jsem já pejska, velkýho jak tele, když se mnou šel po ulici, každej se ho bál. On mi každý ráno vylez do postele, přitulil se ke mně a hřál mi nohy hřál. Povedla ještě líp, než se povedc měla. A já navážu s tím, co se stalo vlastně, mi to přímo nahrálo, protože nyní budeme vyhlašovat anticenu. A nyní budeme vyhlašovat režiséra roku městského a já bych ráda nominovala několik režisérů. Jeden z nich je Federico Fellini. Druhý je Miloš Forman. A třetí je nominován Jan Kučera. Chvilka na pětí. Chvilka na pětí. Ano, stává se jim Jan Kučera.
Byla jsem oslovena ministerstvem kultury Maďarské republiky, abych předala cenu za nejlepší režírní výkon, cenu Ištvána, obdoba amerického hollywoodského Oscara, abych předala Janu Kučerovi za stvárnění divadelní slavnosti. A ještě bych ráda předala od nejmenovaného klubu mnoho pozdravů, cirka 19, s tím, aby užil ceny a měl ještě mnoho tvůrčích počinů, a to nejenom na hřišti. Moc krát děkuji. Takže já jsem zaskočený, protože jsem tohleto opravdu nečekal. Ale opravdu jsem to nečekal. Zároveň jsem dojat a děkuji panu ředitelce a všem divákům. A poprosil bych kamarády z fotbalového týmu SK Hodě s městečko, jestli bych je mohl využít. Jo, jo, jo. Krásná slyška. Takže teď jsem trošku ztratil niť, ale dáme se teda na udílení anticeny za smušilý umělec. Jak už jsem dnes zmiňoval, tak v úplném roce nebylo jen věcí, které se nám povedly a na které jsme hrdí. Jen si dovolím připomenout, že minulý rok tato poněkud záporná cena připadla panu Tomáši Novotnému. Kdo už si nespomíná, tak Tomáš tuto anticenu dostal za svoji přílišnou horlivost, kdy jako čert krampusák rozbořil prodejní stánek místní trhovky. Trošku naivně jsme si mysleli, že nic horšího už se nám při naší umělecké činnosti nemůže stát. Ale bohužel, opak byl pravdou. Přišel bukovský masopust, kde došlo k velice politování hodné události. Já to nebudu prodlužovat, jak poprosil, doufám, že už tady je moc dětí, poprosil bych naší režii o to, co se vlastně stalo. Nechtěli vyhlásit, takže bohužel tohle černýho Petra přivezmu sám a cenu, anticenu za smušený umělec pro rok 2015 udělím panu Miroslavu Kebrlemu za to, že se při čekání na bukovský masopust nechal ovládnout svými zvířecími pudy a svému nejmenovanému hereckému kolegovi tím způsobil doživotní trauma. Míro. Já
bych se ještě k Mírovi teda dovolil dodat, že prostě na Mírovi přesně člověk vidí, jak to v tom uměleckém životě chodí, že jednou je člověk nahoře a jednou je dole. Minulý rok prostě patřil Mírovi. No nebyl dole, no. Patřil Mírovi, protože vyhrál naší z jednou z hlavních cen, hlavní mužská role, no a letos bohužel no, takže Míro. A bych chtěl říct, že asi člověk nemá být něco hrdý, ale chvíli by se to líbilo hrozně. Takže to byl pan Miroslav Kebrle, který získal po letošní rok naší antici. No a nyní bych poprosil fanfáru. Nezbytá. Už se na tom pracuje. Takže máme tady před sebou udělení poslední ceny, té nejprestižnější ceny, a tím je hlavní cena zasloužilý městecký umělec a neb cena městecké herecké asociace. Na vyhlášení té nejprestižnější z než vyhlášovaných kategorií nemůžu pozvat nikoho jiného než člověka, který se tímto oceněním může pyšnit již rok. Dámy a pánové, přivítejte zasloužilého městeckého umělce pana Jiřího Reska staršího. Dobrý večer, moji kamaráti, městečkovský občania. Rád vás tady vidím pohromadě, jako každý rok, keď sem priletím svým čmelákom a vaša políčka a záhumenky vám popráším hnojivom, který mi dodává firma Kune. Kuno vlastně, pardon. Zdravím vás. Stefan, dobré. Takže se dostaneš. Takže prosím tě, kdo získává titul zasloužený městský umělec pro rok 2015? Počkej. Titul zasloužený umělec z městečka, ač nerad, ale nakonec rád předávám panu Jiřímu Chmelíkovi. Takže dámy a pánové, to je zasloužilý umělec pro rok 2015 pan Jiří Chmelík. A než našemu právě oceněnému zasloužilému umělci předám slovo, tak bych si v krátkosti dovolil připomenout jeho zásluhy v rozvoji naší obce, a to nejen v oblasti kultury. Teď bych prosil o naprostý klid, protože tato cena si to prostě zaslouží. Zasloužilý městecký umělec Jiří Chmelík. Jiří Chmelík je v městečku již dlouhá léta znám jako velice schopný organizátor jak kulturních, tak sportovních akcí. Ale pro náš soubor je tím největším přínosem Jirkův neskonalý herecký talent, na kterém jsou postaveny pevné a zdravé základy naší ochotnické činnosti. Jirka v našich cenkách vystupuje většinou po boku svého neméně herecky zdatného kolegy, pana Miroslava Kebrleho, a to převážně v ženských rolích. A nyní prosím,
Zde mám dnes jedinečnou příležitost všem vysvětlit, že tomu tak není pro Jirkovu nevyjasněnou sexuální orientaci, nebo že by se v ženských šatech cítil dobře. Ale je tomu tak pro jeho pěstěný mladistý vzhled, s bujnou kučeravou kšticí a klidnou a citlivou povahou, kterou ve svých ženských postavách výborně zvručí. A nyní, jestli ještě dovolíte, tak bych si v krátkosti dovolil připomenout jeho nejslavnější role. Jiřího hereckou prvotinou se stala masoposní scénka Šelná dražák na Mlíčí, kde stvárnil bojovnou a neústupnou Marii Reskovou. Zde musím připomenout, že tato role mu přinesla vítězství při loňské Ohnivcově Itálii v kategorii hlavní ženská role. V další masoposní scénce na Velké Bukové bravůrně sehrál sladunkého pudlíčka Chmelíčka a jak už víte, tak tato role se mu stala osudnou a Jirka se z herecké neukázněnosti svého kolegy dlouho psychicky dostával. A teď pozor. Na řadu přišly městecké pouťové divadelní slavnosti, které se doslova staly Jirkovým hereckým koncertem, rolemi Polednice v Polednici, Vdavechtivé dívky ve svatebním košili a jednoho z členů ochranky prezidenta republiky. Jirka okouzl místní náročné publikum a hlavně členy městecké herecké asociace, pro které je ctí, že v jejich řadách takový herecký velikán působí. Jiří, já ti ještě jednou gratuluji a je mi ctí s tebou spolupracovat. Poprosil našeho zasloužilého umělce pro 2015 Jiřího Chmelíka, aby nám pronesl pár krátkých slov. Jak je teda zvykem, tak my velký umělci moc jako neradi se producíme na vzhodnosti a neradi mluvíme, ale musím něco říct. Prostě už jsem měl nabídky z Kladna, z Prahy. Řeknu možná i trošku okolo mě také proběhlo i Národní divadlo, ale to bylo tak jenom tak na kousek. Ale víte co, já to tady panu režisérovi Honzovi Kučerovi nemůžu udělat. Já tady prostě zůstanu a budu tady rád dál. Takže Jiří, za to ti ještě jednou děkujeme. A dáma a pánové, to byl prostě konec naší tálie. Takže my vám děkujeme, děkuju hostelskám, děkuju našim hercům, děkujeme našemu doprovodnému týmu a přejeme vám příjemné prožití zbytku dnešního večera. Hezky se bavte a my vám ještě na našem projektoru pustíme nějaký naše scénky. Takže ještě jednou děkujeme a hezký večer.